Takže šoutel si tam u mého prvního videa a dneska to bude, jak jsem se nahrát na Warstone. Potřebujeme samozřejmě samotný Warstone, který budete mít v popisu videa. No a když se trošku kliknete, zase budete mít nahrát soubory. Na to kliknete, vyberete soubor, který chcete nahrát. Můžete jich tady nahrát víc, jo. Dáte nahrát soubory, chvilku budete čekat, tak a tady je to strašně rychlé, někdo to prostě nepochopí, tak a tady musíte, vlastně tady už si to musíte zastavit, jestli tady chcete nějaký kód, aby se to rozebrzilo, když to vyhledáte, omezit stahování a nějaká ta věková hranice. Tady to bych jsem se skopíroval. A tady můžete dát popisek. Jo. A dáte uložit. Když už vám to takhle uloží, tak polikáte tu stránku. Takže tady. A když tam máte tady, je tady ten popisek. Je tady ten texták, jestli chcete vědět, co v něm je, klidně vám to ukážu, když se ho najdu teda. Aha, tak to nejde, tak se ho stáhnu. Tak a jak vidíte, tohle je ten spam, co jsem tam dal. Až ho celý skopírujem, dám se takovou menší srandu. Celý toto skopírujem. Tak to, hehe. Co? A teď si to ven. No a to by bylo teda všechno v dnešním dílu. Jestli se vám video líbilo, tak byste mi mohli dát like a odběr. A to by bylo všechno. Čau.